Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa na mém kanále. V dnešním videu se podíváme na chyby ve filmech, kterých si 90% z vás určitě nevšimlo. Chyby, které si dnes ukážeme, tak mohlo zaznamenat opravdu minimum lidí, ale dnes si o všech popovídáme a ukážeme si je. Pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like na video, přihlásit se k odběru mého kanálu, nebo tento video určitě nezapomeňte sdílet mezi své kamarády a já si myslím, že můžeme jít na to. Forrest Gump Forrest Gump je americký román z roku 1986. Vypráví příběh Foresta Gampa může z IQ70 a jeho neobvyklého života. Příběh se odehrává převážně v USA v druhé polovině 20. století a s humorem, nadsázkou a obrovským nadhledem vypráví o velkých událostech této doby. Tento film za celou jeho dobu získal 6 Oscarových ocenění, ale i přes tohle všechno je ve filmu jedna malá chyba. Když se Forrest Gump nacházel v bytě u ženy, se kterou údajně měl mít jedno dítě, stala se tam jedna taková menší chyba. Když se ale pozorně podíváte na ženu, tak žena v rukách nedrží nic. Potom ale někdo zazvonil, že našla tedy otevřít a najednou v rukou držela jakési desky, které potom následně Použila na skříň. Věděli jste o této chybě nebo ne. Star Wars jedná se o jeden z nejvíce populárních filmů celé doby. Myslím si, že se nenajde nikdo, kdo by tento film neznal. Pokud jste viděli alespoň jeden díl z filmu Star Wars, napište mi do komentářů Star Wars. První díl tohoto úspěšného filmu byl uveřejněn v roku 1977, který se stal i hned celosvětově populární. V dalších letech byl tento film tak oblíbený, že začaly vznikat nové a nové díly. Celkově tento film obdržel krásných 6 Oscarů, ale i přesto znovu v tomto filmu můžeme nalézt menší chybu. Konkrétně tedy v tomto boji. Pokud budete pozorně sledovat tento souboj, můžete si všimnout, že Jedi svého soupeře vůbec nekopl a ani se ho nijak nedotkl. Ale i tak super spadl na zem a už to bohužel nerozdýchal. Jedná se znovu o velmi malou chybu a na kvalitě filmu to nic neubírá. Spider-Man. Máme tady něco pro milovníky superhrdinů. Jedná se o americký akční film z roku 2002, který natočil Sam Raimi. Snímek vychází z komiksu o superhrdinovi Spider-Manovi, vydávaný vydavatelstvím Marvel. Do amerických kin jehož rozpočet činil 139 milionů dolarů, uveden 3. května 2002. Přičemž celosvětově utržilo 821 milionů 708 551 dolarů. Díky obrovskému úspěchu byly potom následně natáčeny i další díly tohoto filmu. Ale i přes všechny úspěchy a všechnu chvát má tento film menší chybu. Konkrétně ve scéně, kdy Peter zjistí, že má super schopnosti. Pokud budete sledovat pozorně, můžete vidět, že Peter rozbil svoji lampičku, kterou měl na skříni. Následoval menší střih, kdy Peter přišel ke svým dveřím a lampička záhadně byla znovu na skříni. Jak je tohle sakra možné? Emoji ve filmu. Emoji ve filmu je americký animovaný komediální film z roku 2017. Film měl premiéru 23. července 2017 a myslím si, že většina z vás tento film určitě zaznamenala. Jednalo se totiž o jeden z nejvíce úspěšných animovaných filmů v roce 2017. Ale znovu i přesto všechno se tento film neobešel bez chyby. Pokud budete toto video sledovat pozorně, můžete si všimnout, že emoji ďábla má v ruce jakési vidle. Poté ale co tento emoji vyskočí, vidle na jednou v ruce nemá a nějakým záhadným způsobem mu prostě Zmizí. Nejedná se o nějakou velkou chybu a určitě to film nějak nezhoršilo. Spíš nám chtěl ukázat, že tato chyba se opravdu i v tomto filmu nachází, ale myslím si, že většina z vás o této chybě doteď ani nějak nevěděla. Velká šestka. Velká šestka je nabité komediální dobrodružství o malém geniálním konstruktérovi robotů. Myslím si, že tento film znovu většina z vás určitě zaznamenala. Tento film byl u nás uveden 20. listopadu v roce 2014. Film dostal převážně od lidí pouze pozitivní ohlasy, ale v dnešním videu si ukážeme chybu, které si znovu většina z vás určitě nevšimnulo. Pokud budete sledovat pozorně scénu, která je právě před vámi, můžete zde vidět malého kluka a staršího pána. Můžete si také povšimnout, že starý pán má sobě modrou košili. Jakmile ale mladý kluk podá staré Muži jakýsi vynález, starý muž má najednou na sobě červenou košili. Jak je tohle sakra možné? A tohle co tady dám, pane, bude pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like na tohle video, přihlásit se k odběru mého kanálu, nebo tohle, z tohle video určitě nezapomeňte poslat mezi svoje kamarády. My se uvidíme do dalšího videa, já se pro dnešního se naloučím a uvidíme se příště. Ciao!